jazyk a astrální cestování. Budeme se tam bavit anglicky, německy, česky, španělsky, ale budeme si vůbec rozumět. Jo, jasně. Je úplně jedno, jestli jsi Čech, Němec, Francouz, Tajec, je to úplně jedno. Protože všechny ty slova jsou naučený v mozku a to jsou výkřiky, že jo? A to dělají ty hlasivky. A všechny ty výkřiky a hlasivky jednoduše oni máme společensky domluvený, co znamená ten výkřik. Že ten výkřik je ahoj, že jo? A je to tady. Hi, hello, je to tam zkrátka. V Tajsku, Savary Cup. A ty jednoduše díky tomu, že vystoupíš, tak ty vystupuješ na svůj mozek, vystupuješ na své fyzické tělo. A tam už seš přímo v těch čistých myšlenkách. Takže když já zdavu pošlu ahoj, tak ty to cítíš, takový to obejmutí, takový to ahoj a ty to slyšíš, cítíš. A když my vystoupíme spolu astrálně, tak ty budeš na něco myslet a já to budu cítit. A já na něco budu myslet a ty to budeš cítit. Takže tam neexistuje omezenost jazyku a ani omezenost čehokoliv jiného, protože ty tam vlastně už nejsi omezen tím tělem a ty vystupuješ nad to. Takže přirozeně si popovídáme s kýmkoliv. Vem jakýkoliv jinýho astrálního cestovatele a hnedka si budete rozumět. Super, co? Vidíš, tak to je ono. A o to víc teďkonc, ty vlastně si můžeš užít tu hru, že teďkonc mluvíme česky a že vlastně nikdo ti nerozumí. To je ten výmysl, to je ta šílenost, fakt platí jenom tady ve hmotě.